To hodnocení má vlastně dva adresáty. První a pro nás možná trošku důležitější adresát v tuhle chvíli jsou samotní poslanci a senátoři, kterým říkáme, tímhle způsobem my vás hodnotíme, my se koukáme na vaši aktivitu a tímhle způsobem vás budeme hodnotit i za rok, až budeme sdělovat veřejnosti, jakým způsobem jste podporovali nebo naopak blokovali zákony rekonstrukce státu, zákony, které mají v této republice ve spoustě věcí udělat poměrně lepší pořádek. Druhým adresátem toho výstupu jsou samozřejmě voliči a to u poslanců a senátorů, kteří již teď kandidují do krajských zastupitelstv, kdy se ucházejí teďka o nějakou důvěru voličů a my říkáme, podívejte se, z hlediska nějaké protikorupční legislativy, aktivita těchto poslanců a senátorů byla v posledních dvou letech taková a maková, u některých lepší, u některých horší. V letošních krajských volbách se o přízeň voličů uchází 101 poslanců a senátorů. A u těch jsme se rozhodli nějaké hodnocení dát voličům už teď, prostě protože teď se uchází někdo o jejich přízeň. Takže u těch 101, na těch 101 poslanců a senátorů se vlastně zaměřujeme a u nich dáváme voličům už teď informaci, takovýmhle způsobem hlasovali nebo nehlasovali pro protikorupční legislativu, když měli tu možnost.